Rodina Svobodova žije v Hradci Králové přes 20 let. Mají dvě dospělé děti. Životem Svobodových se prolíná silné sociální cítění a také speciální pedagogika. 23 let sloužím na této škole. A profesně je to škola, která je určená pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami s prioritní orientací na mentální retardaci a autismus. Speciální pedagogice se věnuje i paní Svobodová a dokonce i vysokoškolsky studující syn zvažuje, že se bude částečně mentálně postiženým věnovat. Tak já se upřímně obávám, že jsem trošku jejich věrným odrazem, takže víceméně všechno, co dělám, nějakým způsobem definovaný tím, co jsem zažil v rodině. Takže profesně já se tady tomu úplně asi, tady tomu odvětví věnovat nechci. Nicméně rád bych, až se mi trošičku ustálí profesní život, až dostuduju a bude víc prostoru, tak bych se i rád nějakému sportu asi mentálně postižených věnoval na nějaký trenérský úrovni, řekněme. Pan Svoboda se dlouhé roky věnuje handicapovaným i ve volném čase, a to především při sportovních aktivitách. Je předsedou Českého svazu mentálně postižených sportovců a také členem Českého paralympijského výboru. Na práci s handicapovanými má jasný názor. No tak tohle moje vyznání možná bude trošku překvapující. U nás ty děti totiž na rozdíl od běžných základních škol tak mají nespornou výhodu. Ty děti jsou bezelstné většinou, nebo daleko víc bezelstnější než na základních školách. A zpětná vazba tam je daleko rychlejší. Ty děti jsou skutečně mnohdy velmi vděčné a dokážou to dát najevo. A když vidíte jako tu jejich radost a jejich úspěchy, tak si myslím, že to je ocení asi to největší. Jako tam to je dobrý, tohle je fajn. Slovo rodina má pro Svobodovi silný význam. Rodina mi dala naprosto všechno. Já to, čím jsem, tak za to rozhodně vděčím výchově. Vděčím za to rodičům, vděčím za to tomu typu výchovy, který zvolili. Dostával jsem hodně prostoru a byl to vlastně založený na důvěře. A věřím tomu, že to fungovalo naprosto 100% a doufám, že jsem ji zase tak často nesklamal. Takže rodina je pro mě naprosto vším. Východočeskou metropoli znají z mnoha rovin a město mají rádi. Já jsem v Hradci Králové naprosto šťasten. Myslím si, že mám s čím porovnávat vzhledem k tomu, že jsem studoval střední školu v Pardubicích a teďka vysokou školu poměrně dlouhou dobu v Praze, takže myslím si, že ten můj pohled na věc je poměrně takový ustálený. Mně se v Hradci líbí zejména to, že tady máme víceméně všechno, co potřebujeme. Jsou tady sportoviště, je tady kulturní vyžití a to, co nám chybí, tak je vždycky v dostupné vzdálenosti. Autem je to do Prahy 55 minut na Černý most. Já jsem založený sportovec, takže sportovní aktivity v Hradci Králové nebo možnost sportovních aktivit je velikánská. Mě fascinuje blízkost hradeckých lesů a možnost cyklistiky v podstatě okamžitě. Písáky jsou taky bonus obrovský. A i ve městě prostě různé sportovní oddíly, aktivity, tak to je, myslím, na výborný úrovni. No a pokud člověk není zrovna orientován do sportu, tak si myslím, že i ta kulturní stránka v Hradci Králové je dosažitelná, dostupná a dostatečně široká, takže i tohle je věc, kterou využívám a kterou mám rád.